Zdravím všechny dívečky, mé jméno je Tak a já vás dneska vítám u prvního dílu na náš nový let's play ze hry Watch Dogs 2. Abych pravdu řekl, tak jsem byl hrozně moc natěšený, když ji oznámili, protože jedničku u tý jsem nahrál dost hodin a opravdu hodně mě bavila. Takže doufám, že mi Ubisoft, nebo Bugisoft, nebo přezdívejte se tomu, jak chcete, mě nesklame a uvidíme. Každopádně vidíte, že můžu dát pokračovat, protože jsem si vlastně zkoušel hru a jak mi jedou FPS, jak mi jedou rozlišení a takovéhle různý věci. Všechno je teďka už v pohodě. Pojedeme na obtížnost střední, protože na nějakou realistickou nebo nízkou nebo vysokou to by nebylo ono. A zlatá střední cesta je prostě zlatá střední cesta. Takže já to nebudu zdržovat, dáme si novou hru. Vlastně myslím, že můžeme i přepsat. Můžeme to přepsat, tak potvrdit. A jo. Já sobě vím, až se nám tady ta načítací obrazovka schodí a my budeme ve hře. Hej ho, hej ho. Já jsem Markus a jsem v San Francisku, to jsem nějak zapletl do toho. Každopádně jsem si vůbec nevyzkoušel žádný klávesový zkratky, takže jo, super, takže tady to mi rozhodně nevyšlo. Každopádně my už se tady s někým bavíme, vůbec nevím o koho se jedná, takže to bude celkem jakože na prd. Okej. Okay. A první nepřítel, první šupák, který si právě polil kávou. Jo, a my se k němu musíme nenápadně dostat. Dobře, to by neměl být takový problém. A my můžeme hacknout nebo ještě ne? Čili tak se budeme postupně k němu. Ať se nás nevšimne. Hele, můžeme se... Že to je tak blbě udělaný X-kem. To si všechno potom budu muset přenastavit. Tak, co to vidíme? Ty máš příjem 105 000 dolarů? Hej, kámo, tak... Takhle si chce taky vydělávat. Každopádně můžeme s tobou něco udělat. My můžeme... Vážně můžeme... kamerou fotit, ok, dobře. Ou, mám nás viděl, šupák jeden. Každopádně se k němu zkusím nějak nenápadně dostat. Dobře, tak to se mi nepovedlo. Ne. Fkem. Ježiš, to je tak blbý. Omlouvám se, že teďka to je vlastně vůbec nevím, jakým tlačítkem je co. Každopádně jsem ho zabil nějakým jojem. What? Je to hustý. Cože? Na těch zádech, jak to tam máme? Dobře, nějaký kuličky tam, já tomu budu říkat jojo, protože to je páko jojo. Každopádně, máme tady ještě někoho, nebo můžeme slíst? Nezabijeme se, že ne, nezabijeme, výborně. Tak, my se musíme dostat dovnitř, jo, do tvýho střediska. Kámo, počkej, ne. My tě jojem zlikvidujem. Ty, ale oni nás asi už slyšeli, co? Asi určitě. Každopádně máme pistol, výborně. Takže to by mělo být fajn, každopádně už jsme stejně tady, takže... Co tady tím zjistíme? Jasný. My musíme hacknout ten signál, aby jsme vlastně se dostali k těm dveřím. Dovnitř vlastně. Jo, máme to tady nahoře nad tím. Takže to stačí vypojit. Ečkem, výborně. Každopádně nalevo po nás někdo hází granát! Bože můj! Nebouchej. To si děláte ze mě srandu. Tady to hodně velký fail. Dobře. Jo, my si to jedeme znova, takže já se objevím, až budu asi tam, kde jsme skončili. Takže jsem zpátky. Nenápadně jsem se infiltroval mezi všema šupákama, který tam byli dole na tom parkovišti. A nikdo se nás nevšiml. Nějak jsem to tam prosprintoval, ani nevím jak. Se mi to povedlo vůbec. A dali jsme to. A odemkli jsme si dveře, takže Ulala, běž dovnitř. My to musíme ještě kolečkem u myši, vážně. Ečkem se můžeme zjistit, nebo co tam máme. Elektrické dveře, jak nutím otevřete, nebo... my chceme otevřít, takže spacem, jo. Ježiši, tak tady na to nech si zvyknu. To chvíli potrvá. Got a gun. Is that a problem? Well, problems are why you keep me around, right? Time him. I'm curious.
too late. He's in. Already? Don't say I don't know. I have no idea. Nuh-uh. No synonyms either. Give me a real answer. I'm just not that into aliens or video games. It's not just any alien. It's... Oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? Ooh, what? Oh, God. Oh, God! Vidím, že naše jojo je docela dost účinný. A nějaký šupáci nás sledujou. To budou asi naši budoucí parťáci, co mě na to. Můžeme to zase vyřadit? Nemůžeme. Počkej, x-ky máme co? Jo, počkej. Jo, takže my se musíme dostat kamerama. Počkej, na co máme to V-čko? Wow, oh. My se můžeme dostat před... OK, tak tady to už je... Ne. Ježiš, tak to je hrozně moc OP. Teď my se můžeme hacknout do kamery. Počkej, já se to dostal zpátky. My se můžeme dostat ke kamerám vlastně přes zdi. Úplně easy peasy, lemon squeezy. Tady to vejnice rozhodně nebylo. A tohle nech si zvyknu, to taky bude. Celkově, tady ten díl mi připadá takovej... Počkej, můžeme se to otevřít, nebo to už je otevřený? Ne, není to otevřený, dobrý. Tady ten díl mi připadá celkově takovej, já nevím, zatím pro mě nepřehlednej. Uvidíme, jak se to postupem času vyvine. A tady jsou šupáci. Takže nenápadně se proplížíme mezi váma šanci. Mě si nevšimejte. A my se musíme dostat o patro výš ještě. Jo, hele, tady to půjde, tady to půjde. Doufám, že se asi nikdo nevšimne. Tady, To řeknu a stane se to. Jo, C-čkem? Jo, C-čkem, C-čkem. Tak ty půjdeš tam? Ha, výborně, výborně. Tak, já se tady prosprintuju nahoru. No, jak však prosprintuju. Oooo, tohle bylo těsný. Každopádně E-čkem si to... Ne, nikdo nás viděl. Sakra. Ne. F-kem. Zlikviduj ho, kámo. Jojo, učinkuje. Ne, kámo. Dobrý, tady to bylo těsný. OK. Nice, ale tady už je třetí, já si... Oh. Pojď sem, kámo, seš dole, jojo, je OP. Počkej, co mám dělat? Jo, mi to vypíná, mějka ty servery, výborně. Jenom doufám, že to nebouchne. Jo, my jsme mějka vyhodili pojistky v celém tady tom areálu. To je skvělý, a my se musíme dostat nahoru. Musíme odsud zmizet, co nejrychlejc. Což by nám nemělo dělat takový problém, protože jsme mějka z kole, nebo z kola bolej. Měl už blbosti. Zlikvidovali docela hodně těch sekuritáků. A já jsem se ztratil tak malinko trošku. Ale tady, nestratil. Tak, ježiši, jaký doup je tady, OK. Jak to otevřu? Počkej, jak to otevřu ale? Ečkem. Tak, OK, už jsme se zpátky tady, kde jsme byli. A proč se mi zdá, že tam nikdo není? To bude nějaká past a vůbec mi to nelíbí. Tady to vypadá až moc jednoduše a to v žádný hře nikdy není moc jednoduchý, když něco je jednoduchý, není to jednoduchý. To je logický celkem, co já vím. OK, my to tady musíme hacknout. Čím? My se asi musíme dostat přes nějakou kameru. Tady. Ježiš, my se musíme dostat tady. Oh, to si děláte srandu.
Já si pamatuju, jak jsem tady to dělal v jednice. Ale tam to bylo o hodně jednodušší. Tady to mám dokonce 3D. V normálně prostoru. OK, ale už bychom to asi měli mít, ne? Jo. Vnitřní síť odemčena. Tak to máme. To bylo až moc jednoduché. Teďka se něco pokazí. Někdo nás načape. A to vůbec nebude dobrý. Au, našli jsme něco o sobě. Jo, trestní rejstřík. My o sobě mažeme data, jak to tak vypadá. Protože vlastně, jelikož tady všude, celé město se ovládá vlastně tím CTOS, takže všichni, kdo mají přístup k datům, tak se můžou dozvědět o každém člověku cokoliv. Včetně nás a našeho rejstříku, proto si ho asi mažeme. Co bych mohl, odstranění trestního rejstříku? Jo, easy. Potenciální hrozba. Na 40... Když jsme si vymazali svůj trestní rejstřík a stejně máme 42%. My jsme si úplně vymazali náš profil. Jo, takže já už jsem chtěl říct, že jakoby se neexistovali. A myslíte, už. Co to je? Lol. Ježiši, tak to vůbec, hoši. Proč tady jsou všichni holohlaví? Hej, to se mi nelíbí vůbec. Jo, tady ten vypadá fajn, jak se směje na mě. Dobře, takže si vlastně teďka děláme účet za někoho jiného, jakože jsme to my. Jak to tak vypadá. Trojen pro vzdálený přístup. A výborně, takže my to potom budeme moct vlastně, tak to bylo vince, díky našemu mobilu ovládat všechno, by se dalo říct. A tady ty šupáci jdou po nás. To jste zjistili brzo. Ne, už jsou tady. Sakra. Ale máme naše OP jojo. Takže... Jo, takže, máte zaměřený nějaký objekt podřením kolečka myši, otevřete hackovací modul. Pak si musíte aktivovat funkci objektu, vytvořit se spoušť, na několik sekund vypnout funkci. Přilákat k obětu osoby, blablabla. OK. Počkej, Fkem, jo. A my to můžeme odpálit. Kdyby šel k tomu. Počkej, co to je? Jsem udělal nějaký solí pole u toho? Nebo co jsme to udělali? Erkem přilákat. Jo, my k tomu můžeme teda... Jasný. Tohle bylo dost dobrý. Na tohle jsem si mohl zvyknout. Jo, tohle bude fajn. Už se těším, až to budu moct používat normálně ve městě. Na určitý lidi, až mě budou štvát a já jednoduše jim nebudu chtít naflákat, ale prostě je pošlu do silového pole, který je omráčí vlastně. Kamaráde, tak to vůbec, já od tebe utíkám, protože kam mám vlastně jít, já mám jít dolů, ne, pokud se napletu. Počkej, proč jsem to nevzal předtím tady tu cestou? Oh, ok, už vím asi. Už asi vím, proč jsem to nevzal tady tu cestou, protože tady jsou všude ty šupáci. Ne, já nebudu používat moje jojo. Já prostě tady Ču. Nebo taky ne. Ale byl to dobrý nápad. A neříkejte, že ne. Počkej, takže já už jsem se tady. Jo, počkej, už, jak to, že už o mě ví? To není mož... Proč jde dolů? Já tam zrovna potřebuju, kámo. Ne, počkej, kam já potřebuji? Já si potřebuji zapnout mapu, kde mám M-ko. Aha, M-ko tady nefunguje. To je jediná mapa, která tady je, je... ta vlevo dole. Hej, ale neví o nás, že ne? Ježiš, co, what? Kam to jde, ten... Ježiš, já se o ně nebudu zajímat, prostě půjdu. Hej, ale tak... Tak, jdeme pryč. Dobře, takže náš první plán prosprintovat to mezi nima, jak si nevyšel. Takže to chce jiný nápad. I když ne, jestli nám to bude dařit podle toho, jak to budu chtít. My jsou pod náma přímo a... Jak to mám asi zvládnout? Počkej, X-kem. Jo, my se musíme dostat teda dolů. To už jsem na to přišel taky sám. Přeskakovat mezery můžeme, ale tak čemu na to bude? Počkej, nemůžu si nějak zkrátit nějak cestu tady, že bych skočil o patro níž, to asi ne, co?
To by bylo až moc jednoduchý. A to by nešlo v této hře. Ježiš, tady už je jeden šupák. Neví ona. Ne! To prčic. Jsme obklíčený. To je špatný. Ne, moc špatný. Nevšiml se nás, že jo? Že se nás všimnul. Ne! To mi neříkejte ani ze srandy. Tak zase plán, ano. Počkej, já ho tady to omráčím. Pojď sem. Naše, jojo, tě omráčí, kámo. Tak, já uteču. Tak, doufám, že... Počkej, zase to... Ježiši, to je blbý, to je akorát zdržuje tady to. My se musíme dostat dolů, takže znova otevřít. A už jdeme po schodech a tady už nejsou žádný špatci. Jsou tady. Sakra. Ne, počkej, já tady to můžu ještě dolů. Můžu tady tady dolů, že jo? Tady už to nevede dolů. Počkej, já můžu to skočit takhle, ne? Můžu. Oh, dveře! Yes! Otevři to. To je jak vrata do, nevím, pokladu. Dobře, hele, tady... Jo, byly přivolány posily, ale to už mi může být jedno, protože já tady odsud zdrhám. A možná, že se nám tady... Jsem chtěl říct povedlo, ale vypadá to tak, že asi ne, když už jsou přímo za náma. Jenomže naše prstíky jsou přesně na hackování, takže se nám to povede a... Oho! Docela by mě zajímalo, jestli vůbec věděl, kam to skáče. OK. Čau, kámo. To bylo hezký přivítání. Operating system merging big data with surveillance, security, and transit programs. With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid. Many believed the attack would be a killing blow for smart city development. They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, CTOS 2.0 has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. 6.4 billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system. But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant. Toys study your children, reporting their play habits back to marketers. Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised. Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense?